Zdravím všechny u tohoto informačního a zároveň restartovacího videa na tomto kanále. Proč restartovacího? Protože již od soboty 21.11.2015 začnou vycházet pravidelná videa. Konečně. A pravidelná? Pravidelná tím stylem, že každý den vyjde minimálně jedno video točené mnou a nadále mě budou doplňovat mý dva kolegové. Později se můžete taky těšit na budoucí streamy, a budou zde možná i videa z Airsoftu pořízená na GoPro kameru. Ovšem k tomu nevím moc informací, tak to i nadále nebudu zmiňovat, ale už chci jenom popřát hodně štěstí a hodně zábavy u našich videí. Čus!